Supremacy pupr, jasně, zabrám si tady, já ti taky mám barikádu, chci asi prostě vyhrát, jo, konečně, ty vole, uf. Ale nic jsem nedostal, že? Jak to zase hraju znovu, já jsem něco šel dostat, to je mor ta hra, však jsem něco měl dostat, já to vzdávám ten zápas. Zabere něčemu, k tomu ani nevidíš, vole, vůbec. Myslím, že jsem si do prdele, ale... Ale jednou jsem vyhrál, ale něco má... Jaký dudlík tady nahoře, hele. Sem. Co tady nahoře tohle? Co to je? Je šroubůk. Ne, já si nechci hrát. Já to... Do prdele. Mám pozbírat ty věci, že jo, jo. Sejdu na to, jak náš, tak to vlastně. On pozbíral ty žluté, já teď jsem to pochopil, jasně. No, odstup. Ber ho. Tak, ber ho. Tak. Další. Tady. Teď co, jako, mám to někomu dát? Mám to třeba jemu, nebo někomu tady? Kdokoliv, asi ne, dobře. Zkombinuju to s něčím, zkombinuju to, dobře. Já dám mu to, nebo mu to nedám, očkej odsem. Ne. Ale možná mi to už našlo uhni. Co kluci tady? A mě tam jsou ti gangstři. Mám tu pistol tady furt. Ne, tak to nepůjde. Vůbec nevím, proč jsem šel. Jdeme ven. Tak jo. Zkusím to s tím olejem tam to naplnit, ještě uvidíme. Chceš si vrátit sem, no, možná to nejde. Aha, tam už, aha, počkej. Jo. Ne, bezve. Super, no. Já, ty, ale je rychlejší, jak si myslím. A já jdu. Ty můžeš dobře šejdou. Jsem už na, jasně. Tak to pak bude něco tady, ale co? Co tam bude, sakra? Šrouby, asi nahoru, možná. No, zkusíme, pokus. No je počkej, tady má ten, no to je jedno. No a pak to sem. Jsem tam dělal ti dírky u toho muzikanta jednohle, tak se podíváme. Jestli to něco bude. Sem. Vidím 5 dírek, chceš tady? Chceš že? On nechce ale, já vím že jo. No tady máš. Hraješ? Bude kapela. Ty chceš co? Tebe na tom ještě nepochopil nějak. Ještě! Dejte mu, pojď! Ten muzikant, to je ten... Nevím, Harold Davidson? Nevím, co to byl. Tuhle kytku chcu a to nedostanu. Bezvem. Zvětším, ne, nezvětším. Ale co chce tady ten právě, to je mě špatný. Nahoru cesta neznámá. Cesta do neznámá, co s čím jí na něj vole. Mám lepící pásku, nevím co s tím absolutně dělat tedy. Ale podíváme se nahoru. A co tady? Co chceš ty vlastně? Jo, ona chce to slunce, že jo? Počkej. Ne.
Tady jsem byl na hře, tady taky. Tady je co? Oh. Nějaký článek, jasně, a má to být tady, dobře. Zkusme nahoru a sem dovnitř. Pokud se nám tady dají, že jo? Ne, nedá. Co potřebuje udělat vlastně, já nevím vůbec. Zajímavé, co si mám zahrát, a schudíme knížandu, ukáž. Co to? Jaká, jo tady. Tohle asi. Dobrý. Vezmeš to? Teď se asi logicky vrátím a zprovozním to. A dostanu odměnu jednou peněz, kamo 4, které velmi rád dobře zužitkuji. Co? Ale proč ne? On tady se rovní to. No dobře. Papír. To je, aha, tady. Dobře. Víte, je asi k tomu. Ale to taky něco patří, tak. A co tady věry chce, ne? Hlavní cena mince, dobře. Co toč? A nevím, kam chceš točit, počkej. Půlnoc. Počkej, tady jsem napsaný na tom papíře. Oh, počkej, cože? Oh, devítka. První jsou devítka, co s nimi jak mám dělat? A co je to? Jak to otočit, jasně, bylo dobrý. Jak to mám dělat? Co je na druhou stranu? Cože, počkej. Tak si to otoč. Budeme asi otáčet, jak má děcka, super. Jen to otoč, neboj se. Dobrý. Můžu něco udělat? Nemůžu? Bezva. To bude jako bylo jako zajímavé tedy. Ale to je nějaký pešmarek pořád. Chci absolutně nic co dělat. Nevím, vůbec. Je to knížku. Už jsem udělal, já si říkám, jestli pryč. Co on to říká, ale. Co říká chytrý Afis? Aha. Jasně, jo, dobře. Takže první aby tahle srečka, dobře. Otočím zpátky. Protože můžu. Vezmu tohle. A na devítku. Takhle. Vezmeme to druhé a uvidíme, co pak. Teď. V ruku. Ach, jo, jestli mu tady hřívají. No. Otoč rychle, otáčej. Matrix, slow motion, a tam. Je to pešmer, jak jsem to říkal. Bim bam, 12. od bílé noci po bílé. A teď bude ten úplně na devítku, jasně. Ten nejdelší musí být vždycky, že? To je tím rychle, ale rychle. Možná to rychle nejde. Dejte mu. Jo, majstro, jedeš. A co teď jako? Ze vše? Mě zajímá, co on chce udělat. Měsíc. A měsíc by to měl být, ne? Ty jsi co? Já vím, že jsi tohle, ale...